sbor. Je ulička na sezení, například pro děti, volná i tady vepředu, abyste se nemuseli mačkat všichni vzadu. Klidně můžete jít vpředu, ale hlavně si tady vpředu sednout. My už to máme připravený další sbor, a to je jich 10 temen. Další mužská složka, která opoření druhý soutěžní blok je vokální uskupení Temen pod vedením Adama Dvořáčka. Tato skupina byla založena v říjnu 2015 jako spolek mladých, většinově středoškolských zpěváků. Název byl vytvořen na základě počátečního počtu členů. Číslovka v názvu je však čistě orientační a setkat se můžete i s jiným počtem zpívajících mladých mužů než přesně z 10. Během svého takřka dvouletého působení se zúčastnili 4 uměleckých potažmo sborových festivalů. Jmenovitě to jsou Festival Slavíci v zahradě v Praze, Speed Festival v Praze, Festival chrámových a komorních sborů v Choudicích, letos už po druhé, a Mezinárodní soutěž jirkovských písňovak, kde mimo jiné vyhráli Zlaté pásmo. Spektrum zpívaných skladeb sahá od gregoriánského chorálu přes jazz po současnou vokální sborovou tvorbu a populární hudbu. Možná budu prozradit ten fakt, teď doufám, že jsem to na tom internetu zjistil správně, ten fakt, že někteří z vás skládali tu pravou zkoušku dospělosti tento rok? Ano? Takže netváří se úplně zračně. Složený výbor. To jsem chtěl slyšet, protože jsem vám chtěl pogratulovat za všechny úspěchy a doufám, že ta radost z výsledků bude slyšet i v nacvičeném repertoáru. První píseň Hello Mary Lou. Má píseň Yesterday od Johna Lennona po McCartneyho. Comfort in Love a poslední zazní píseň Star Wars John Williams a Mr. Tate. Příjemný poslední. Thank you.
Is your brother, is your brother.